Pěkný večer, je 6:30, sledujete televizi Barrandov a právě začínají naše zprávy. Tedy přehled toho nejpodstatnějšího, co přineslo pondělí 16. března. Tak pojďme na to. Až čtvrtina školáků a téměř desetina předškoláků trpí podle odhadů nějakou oční vadou. Rodiče přitom špatný zrak u svého potomka vůbec nemusí odhalit. Pravidelné oční prohlídky by proto měly být samozřejmostí. Oční vada se nevyhla ani synovi paní Radky, který musí nosit brýle už od chvíle, kdy se postavil na nohy. Zakopává, nereaguje dostatečně na podněty nebo se příliš přibližuje k předmětům, které chce vidět. I takové mohou být první známky toho, že dítě nemá zrak v pořádku. Někdy se ale viditelné příznaky vůbec objevit nemusí. Častokrát v podstatě rodič ani nemůže přijít na to, či dítě má alebo nemá nějakou refrakční vadu, protože dítě dokáže dostat některé 5 až 7 dioptrií. Oční vada se proto často projeví až teprve na vyšetření u lékaře. Ti proto doporučují absolvovat oční prohlídky opakovaně, minimálně jednou ročně všem rodičům s dětmi. Pokud v rodině se vyskytuje nějaká očná vada, či už jsou to vysoké dioptrie, škulení alebo tu pozrakost, aby rodič na to myslel a podstoupil preventivné vyšetření. 3,5letý Vojtíšek je opačný případ. Jeho vada je vidět dobře. Musí nosit brýle už od jednoho roku. Na každém oku má 6 dioptrií. Od půl roku jsme sledovali na Vojtíškovi šilhání, což se nám nelíbilo, nějak se to nelepšilo. Takže jsme navštívili očního lékaře a ten nám doporučil brýle. Roční dítě má zrakové funkce vyvinuté jen asi na 10%. Tříleté je má už na 80% dospělého člověka. Tak dáme druhé očičko. K nejčastějším zrakovým vadám u dětí patří krátkozrakost, dalekozrakost, tupozrakost a šilhání. Tohle? A tohle? Výborně. Byla hrozná paní doktorka. Myslím, že by se toho maminky vůbec nemuseli bát, že opravdu děti v brýlích jsou roztomilé, mohou s nimi dělat úplně všechno. Vodíšek s nimi i plave. Včas odhalené potíže se zrakem mohou specialisté ještě zmírnit. Zanedbáním hrozí trvalé poškození zraku. Pro televizi Barrandov Adam Novotný.